Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa, dneska zase s Tomem a rozbalujeme únorovej brand news box. Tady přišel teďka teda hodně pozdě, bych řekla, jako už je pátýho. Pátýho. A lednovej, dobře. Takže by koncem ledna. No, to je taky možný. Tak, máme tu. Mě to tak zvoníká, takže Umax. Umax. Yes. Stačí málo dětské radosti. Kéž by tam byly všechny. Oh, to je tolik příchutí. No. No. Nechcou. Takže Umax. Oh, zase mango mi moc chutnalo, takže mi vůbec nevadí, že tam je znova mango. Za Umax se nikdy nezlobím a je to teda příchutí mango, jak jsem říkala, že jo? Takže si dáme, já se na to celý den těším, pokud to nevybouchne. Ještě to trošku trépl. A mě to na mě nevylí, prosím tě. Boj. To mango mi chutnalo. Umíš pít? Ne. Yummy. Umax, děkuju Brennus. Nejlepší Umaxy. Tak, já tady vytáhnu plechovku, kterou jsem si předtím četl. Tak je to Raft, energetický drink. U nějak to botis. No prostě energeták. Klasický. Já hlavně s tím třepe. Co Raft, no? Energeták. Co víc o tom říct, no? Extrakty z bylin. Tak to bude nějaký byliny, tak nevím, co tam říct. To tady ochodávat nebudu, že abych to teďka, já to dneska pít nechci. Tak, dál je tu ovocné tyčinky s příchutí maliny od MK. To je hrozně dost milá krabička. Já tady ty jako tyčinky jako vůbec nemám ráda, ale jako ochutnám, protože jsem to jedla naposled jako malá a nějak nevím, proč mě to nikdy nechutnalo. Tak to zkusíme znova. Vypadá hrozně roztomilá, ten bubal se mi líbí, je to růžový. Hned to bude. Otestuji. A čá? Kdyby to bylo otrávené. Tak to bude. A až mi to pořád nechutná. Co výborně. Taková zvláštní hmota, tu si pak můžeš sníst, tu hmotu. Dobře. Tak dál. Jo, dál. Tak, já se vezmu. Takže, mám B. Podáš to nějaký... Takže, bertičinky. Tak jsou z příchutí sírové. A to jsou takový ty klasický dlouhý tyčinky. Ve síra. Se vždycky dávají... Jsou to sírem, jo? Jo, jsou sírové. Super. Ještě, tady takový syrový tyčinky. Takhle to je. Syrový nebo sírový? Sírový. Sírový, ale i syrový. Dobře, nečuchejte to malé. To dobrý. Tohle, že je syrový, mně nepřijde teda. Opravdu syrové. Opravdu bych neřekla. Nic tam pojeli. Tak tady. Opravdu syrové. Tak. Opravdu nejsou sírové, ale jsou opravdu dobré. No, oni mi udělali ráda. Tohle je box přímo pro mě. Až teda na ty tyčinky. Ty jsou dobré. Ale tyhle věci tam dali určitě přímo kvůli mě, protože jsem říkala, že mi hrozně chutnala makronkovej a tady to je v příchutí muffinu. Já jsem ho taky hrozně scháněla, nemohla jsem ho nikde sehnat. A doufala jsem tajně, že třeba bude v Brand News. A je. Takže na ten se vážně těším a zase si budu mít co vařit do práce k těm makronkám. Jinak už ten makronkovej jsem už konečně zahnala v Albertu. Je. Yeah. On je hezky voní. A pak, že no, tam není, viď? Jo, našli tam. Našli a pej. Tam byl. No, kde? A jo, tady nemají. A pan, makronkovej. Šla jsem po něm. Je fakt hrozně dobrý, takže na tohle se taky těším. To je taky ta novinka od Liptonu. Super. Tak.
máme tady zase naše. Tu ty grahamové, to jsou ty plátky minulé, to byly s rajčatem, teď je to originální. Takže solený seno. Originální, takže nějaký originální, pšeničné asi. Celozrnné solené, tak jsme opravdu solené. Tuty. Na tuty to ochutnáme. Na tuty grahamové. Tak to rozbal. Já dneska rozbal jenom tyčinky a čipsy. Já si to dneska dělám. Takže, aj ty, tuty. Minule byly hrozně dobrý. Že byly rajčatový. A byla zvlákomě dobrý. Asi si je vezmu teď do práce. Nezobáním. Tak, já tu mám něco, čeho se bojím, je to těžký, skleněný a asi a alkoholický, to... nevím, co to je. No, já jsem se už na to koukal. Mátový domác, pro domácí limonády. Sirupy. Mátovej. Mátový no. Sirup. Mátový sirup. To si teda nedokážu představit, že by to mohlo být dobrý, ale teď to ochutnávat nebudu, protože nevím, jako co bych tady s tím měla teďka. Ale dám vám vědět, jestli je to dobrý, nebo já nevím, co se z toho... Tady píšou, mají lahodnou chuť, jsou ideální pro přípravu domácích limonád, horkých nápojů i k ochucení koktejlu nebo různých dalších drinků. Jo, jaká tady byla ještě na výběr? Má to má zázvorová. Já bych si dala tu zázvorovou. Já už mám zázvor plný zuby, protože jsem byl chvilku nemocný a bylo mě v krku a... Furt mi vařili zázorové čaj, tak už toho zázor mám plný zuby. A já bych se zrovna dala, tady to má to zrovna jako příchuť, nemusím. Má tu co bych si plně dala. Co to je? To je prosím sluníčko, který nám krásně venku svítí. Jo, ale nesvítí z téhle strany, jakože to odráží od sousedčiných oken. To nevadí, aspoň máme tady krásně spustřené. No tak budeme teďka jako pozbytek videa pruhovaní. No takže syrup mátovej. Vypadá, že bych měla fousy. A já jsem krásný sluníčko. Ty jsi moje sluníčko, co to je? Aha, já mám totiž kameru na tom. A já mám prvovaný krásný tyčko, vidíš? Okej, okay, já počkám. A já tady mám za záře světla, mám tady kotány tomato mix. Nevím, co se s tím dělá, ale myslím, že to je nějaká taková ty rajčata, nějaký drcená. Taká směs, prostě nevím, čemu se to dává v kuchyni. Já bych to dala na pizzu tady to, nějaký rajčatový. Já vůbec netuším, v kuchyni vůbec nesistuju. Ale nebo na těstoviny, špagety se to dá. Aha, tady jsou to rajčata rozvařená, jakoby usušená. Tak jsou to sušený rajčata, no, s bazalkou. Tak, de facto jsem se trefil. Ježišmarja. No. Někdo září, někdo září. Takže, tohle byl teda celý brand new box za únor, nedali tam víceméně jako skoro žádný novinky, ale mě to vůbec nevadí, já se ráda držím těch věcí, co mi chutnají. Jumex, super, tuty, moc dobrý tyčinky, dobrý, tady to sušený se taky využije, bojím se toho sirupu. Sirup bude geniální. Tak tohle teda za tenhle měsíc všechno, pro boha, omlouvám, že na nás nevíte, co to jí. Takže my se s váma těšíme zase u dalšího rozbalování brand news nebo u nějakého dalšího videa. Řekněte již tak, jaký byste chtěli společný. A my se s váma těšíme zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj.